Ahoj, já jsem Maty a tohle je rozhodně ta nejpunkovější kampaň, jakou jsem kdy se svýma dřevěnýma hrama dělal. Stěhuju totiž celou dílnu do nových prostor. A právě teď se nacházíme v místnosti, která bude sloužit výhradně jako herna a showroom. Tak doufám, že se tady brzo potkáme při nějaké té herní session. I když to tak možná nevypadá, tak i vy mi můžete s tím stěhováním pomoci. A to přímo z pohodlí vašich domovů. Hodně by mi totiž pomohlo, kdybych nemusel celý sklad přesouvat sem. A tak jsem vybral pár titulů, kterých mám celkem slušnou zásobu a za zcela mimořádnou cenu vám je rád zabalím a pošlu. Čekají vás stěžejní záležitosti, jako třeba moje nejoblíbenější divočina nebo osvědčená trilogie Equilibrix. Tak celou tuhle stěhovací akci nepřehlédněte a ideálně také sdílejte ve svém okolí. Za což moc děkuju. A těším se na viděnou v nové herně Maty Moves.